cvičení Cyber Junction 2018, což je prakticky certifikační cvičení americké vysadkové brigády. A naši vojáci jsou vlastně součástí 91. praporu průzkumného kavery a víceméně plní úkoly léček přepadu v rámci toho scénáře. Hlavním cílem celého cvičení je vlastně i mimo jiné prohloubení interoperability mezi jednotlivými státy a jak říkám, armáda České republiky participuje 43. vysadkovým praporem, konkrétně jednou vysadkou rotou. No pro nás výsadek 850 výsadkářů ve dvou půl letech, to se v armádě České republice necvičí jen tak běžně, na to nemáme prostředky strategického přesunu. Takže už jen tohle účastnit se takového cvičení, to je pro každého jednoho výsadkáře zkušenost k nezaplacení. 43. výsadkový prapor je brán jako na špici výsadkových jednotek v Evropě a pozvání ze strany 173. výsadkové brigády a dlouhodobá spolupráce s ní znamená pro nás to, že jsme prostě partneři, jsme provázaní a pokračujeme dále ve spolupráci a předáváme si nejnovější informace. Včera jste viděli provedení taktického vzdušného výsadku, které provedla 173. výsadková brigáda a bylo to provedeno konkrétně z koaličních letadel typu Hercules a Globemaster. Byl proveden seskou skoro vesměs tisíce výsadkářů a napadácích T-11 americké výroby a T-10. Tak z naší stránky, co konkrétně vidíme jako výsadkový prapor, jsou dvě oblasti a první je provedení toho hromadného vlastního výsadku, protože za poslední roky česká armáda potažmo na výsadkové vojsko v tak veliké operaci nepůsobila. A druhá věc, která je konkrétně, tak je to dlouhodobé působení v operačním prostoru, kde se budeme pohybovat přes 10 dní s tím veškerým materiálem, kterým byl proveden seskok. Logistická podpora v rámci celého toho cvičení pro tu danou vlastní jednotku je, že první 3 dny jsou konkrétně vybavení a dozásobení s materiálem prostě z té logistické stránky MRIčkama, typickým stravní dávkou americké armády. A po dalších 3 dnech by měli teprve začínat dozásobení vzduchem anebo po zemi.